vás tady u našeho dalšího videa, akorát to není zase Elka. Vůbec fakt nikdo. Počkej. Ten prostě tady není, omlouvám se za blbou kvalitu, kterou teďko vidíte, protože já jsem teďko na balkóně, tady nade mnou visí prach, já nevím, kdy jde natáčet, protože to je úplně prostě, že se, no možná lepší, že je všude zataženo a přitom je jako venku docela sluníčko, tak to. A úplně prostě, to je blbý, no to jsem tady. Já potom udělám možná něco jiného, budeme to pořád vrtím, protože jsem pohodlí. No. Tak, když tak, budeme hrát na takovou hru, teda já vám ukážu jednu takovou hru. Bude to taková challenge, ale moc ne. Já si otočím nějakou, já si vezmu knížku, budu otáčet stránkami a bude to zvířecí knížka a podle toho, jak zvíře mi tam vběhne na té stránce, tak to budu muset rychle namalovat. Tak jo. Tady je dobrá paleta. Že jo? Oje. Čekejte. Tak jo, bude to knížka savců. Savců tady máte napsané jenom savce, ale berte to jako savců. Tak jo. Já jsem si nějak... Dobře, sedí se mi dvě, ale je dobrá. Zavřu si oči a 3, 2, 1 listuju. Takže... Vy jste spali. Pak nevím, co mám namalovat. Aha, no. Tak jo. Já budu malovat medvěda. Tak jo. Já si dám jenom hlavu teďka, abych namalovala, takže nesmím koukat. Já tu knížku zavřu. Počkejte. Takhle. Já ji nechám takhle. Dobrý, nevidím tam. Takže musím rychle namalovat medvěda. Takhle má tady čumak, očička, takhle chlupaté. No, já myslím, že se podobá. No, takový trošku zarostlej. Tady má nejspíš ucho. Stop. Tak jo. Tak vypadá můj medvěd. Je dobře? Umím úplně dobře malovat, ale z toho si nic nedělejte. Tak jo. Dobře maluju. Tak jo. 3, 2, 1 listu. Třeba já budu chtít. Rys. Pardálový. Takže rys pardálový.
něco o něm přečtu. Vám o něm něco přečtu. Takže dříve označován jako rys iberský, nebo též rys španělský. Tak jako v průměru jde o šelmu menší a lehčí než je rys. Ostrovec jemuž je do té míry podobná, že je někdy považován za jižní rasu ostrovida. Podle nových výzkumů je to však samostatný druh. Rys pardalový se vyznačuje zřetelnější kresbou než rys ostrovec. No a ještě takové. Zase také. Rys ostrovec, takže maluju. Takže takhle, tady má půška, tady má očička, jo, takhle vypadá. Já jsem si takhle. Cože? Je, dobře, no. Tak. Medvěd, počkejte. Takže medvěd a rys. Tak jdem dál. Zase rys. Tak jo. Jakýho pršíka lískovýho, vám o něm něco přečtu. Počkejte. Způsob života. Aktivně v noci ukládá se k zimnímu spánku, pršík lískový zůstává většinou věrný místu, kde vyrostl. Samičky se zdržují zpravidla na jednom místě o průměru necelých 100 metrů. Cože? Nechápu dobře. Já jsem to dala pryč. Takže toho pršíka. Takhle. Okay. Dobře, to se mi fakt nepovedlo. Já myslím, že asi medvěd byl nejlepší, i když to nebyl medvěd, bylo to úplně něco blbýho. Tak jo, to se mi nepovedlo, ale sorry. Vorňavku obrovskou, jako to mám namalovat. No dobře. Dávám. Říká jsem. Dobře, popravdě se to sobě moc nepodobá, ale to je jedno. Tak já dobře. Dáme malovat dál. Kozorožec horský. Tak je super, úplně, to je normální. Jaj, to nedám.
Dobře. To je. To bylo hustý, viděli jste. Tak to bylo hustý úplně. Já jsem tam dala jenom palec, prostě jsem dala tam takhle přitiskla. Úplně na to prostě, takhle. A ne to tohle udělalo, takže hustý. Takže pro tady to video to bylo všechno. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Jak jsem říkala v předchozím videu, že nás nemáte hodně zmiňovat všude, určitě nás zmiňujte, to bylo takový, že... Tak jo, mějte se krásně a čus!